Já tomu rozumím. Ale že by jim musel beran stimulovat 17 dní? Ono, že musí obdivovat křivku jeho rohu? Cože? 6 až 8 týdnů? Nikomu se netvoří sperma 6 až 8 týdnů? A milostný dopisy mu ty ovce psát nemusej? Hele, pan Durčíku, my si asi nerozumíme, já tady nemluvím o lásce, ale o prostituci. Normálně zaplatím vašeho berana jako prostitutku na eskort. Pane Dučíku? Prdele.